Martu, pozor! Pojď, super! Pojď! Pojď a zaber! Potáhni, touhle tahy! Šup! Pojď! Wow! A pojď! Pojď! A vlevo! A pojď, má! Pojď, drž to! Pojď! Přidej do kroku, pojď! Popul se! Hezky, pojď! Pojď! Chyť si to pořádně, ty figury. A zaber. Dobrý. Pojď. Trošičku přidej. Pojď. Směr dobrý. Pojď. Ještě kousek. 3 metry. Pojď toč. Drž, chyť si to a už to zaber. Pojď zaber, ať se to rozpadne. Pojď. Pojď, protáhni nohy. 2 metry. Dobrý. Pojď. A pojď zaber, pokus. Pojď to vyhošíme s sebou, pojď. Doprava dolů. Vydýchej se. Skočí do schodu, podva. Spust se, podva. Hezky, pojď. Chyť si to a pak prodluž krok aspoň, jestli nemůžeš běžet, tak... 2,5 minuty. Pojď zaber. Tři. Pojď, a kusej, pojď. A pojď vprava. Spust. Hezky. A teď šlo, pojď mě druhou, opři se do těch, pojď zaber. Pojď, zavěříš tu ty, pojď. Super, Honzo. Krásně jdeš, Marisovi, krásně jdeš. Pojď ještě. Hezky. Ještě 2. Pojď, dáš to. Pojď zaber ještě, pojď. 3,45, pojď. Vydrž to. Už jenom tunel a běh do cíle, pojď. Pojď hned na bok. Krásně jde, na bok. Super, ruce, nohy, super, nohama se kopni. Paráda, super. Pojď. Pojď, a ruka jdeme. 4,15, pojď. Pojď, jestli jdeš. Pojď, Silovic, pojď. Natáhni ten krok. Táhej to, pojď. Super. Pojď, tak jdeš. Levá strana. Pojď,
Honzo.